jako proces přihlásila do kurzu správného stravování a co ti kurz dal a jaké máš výsledky, co se ti podařilo? Tak přihlásila jsem se, že jsem chtěla změnu, protože jsem byla po dvou dětech a nabrala jsem strašně moc kilo při kojení a nešlo to ničím dolů, zkoušela jsem diety, které jsem pak zase nabrala zpátky ty kila. No a přihlásila jsem se tam hlavně z důvodu toho, že na plese jsme vyhráli poukázku dárkovou na zkoušku, dva vstupy zdarma. No tak jsem se tam šla podívat a tak mě to zaujalo, že už jsem tam zůstala. A dopracovala jsem to tak, že vlastně jsem nastoupila v únoru a dneska máme červen první a zhubla jsem 22 kg. Takže jsem nadmíru spokojená sama ze sebou. Co se podařilo zařadit z toho kurzu? Tak zařadit kurz mi dalo hlavně to, že jsem začala objevovat nové potraviny. Předtím jsem vůbec nejedla soju, ze soje jsou děbačky, tofu, hodně strašně moc prostě zásob ve zdravé výživě, co jsem tam objevila, že jsem to ani nevěděla, že něco takového existuje. Začala jsem luštěniny používat, fazole, hrách, prostě čočku, předtím to bylo jednou, možná za měsíc, za tři měsíce, jako nebylo to vůbec do týdne několikrát. Jím pětkrát denně, to jsem nejedla, to jsem spíš se fakt přejídala furt a nehleděla jsem na to, co jím. Hodně piju, vypiju dopravy tak ty 3-3,5 litry vody za den. No a psychické, dalo mi to hlavně psychické poznání, že už jsem nebyla ta poslední člen rodiny, na které jsem se zaměřovala, ale byla jsem prostě, že já jsem tak člověk a že se musím starat sama o sebe. Že jsem zašla prostě hledět sama na sebe a jí a nejenom na děti a na manžela. Vidíš výhody v tom, že používáš produkty? No výhody, produkt užívám druhý týden. A výhody mám v tom, že prostě je to rychlá snídaně pro mě. Jo, za jakýchkoliv okolností, že nemusím se znám myslet, co si dám, co teď zařadím, abych splnila rostlinné a živočišné bílkoviny, ale prostě dám si koktejl a mám to všechno splněné během minuty, když to tak řeknu, na snídaní. Mhm. Jsi zdala nějaký cíl a to jsi chtěla splnit. Co to pro tebe znamenalo, že jsi ho splnila a že se ti to vlastně podařilo? Znamená, co, jak když jsi stala ten dopis, tak jsi asi ani nevěděla. Když jsem si ten dopis přečetla, tak to vlastně přečkalo mé očekávání, že doopravdy jsem to splnila ještě víc, než jsem čekala, že prostě budu mít takový dobrý výsledek, hlavně v tom, že mi to šlo do svalové hmoty z těch tuků a že jsem ubrala tolik centimetrů přes obvody, objemy, jsem vůbec nečekala, že něco takového jako nastane, že jsem si říkala, no uvidíme, no ale výsledek se dostavil a jsem šťastná, spokojená, nadměru.